tyhle stavební triky vám budou všichni kamarádi závidět. Takže jako první si postavíme funkční houpačku. Můžete si vybrat prakticky jakýkoliv materiál, ze kterého to bude. Já zvolím dřevo, to vypadá nejlíp. Budu asi kombinovat hnědý a tmavý a uděláme si prostě ten rám. Takhle. Musí to být 6 bloků vysoký, široký to může být co a jak budete chtít. Já to dám třeba takhle, to je ideální, a potom to dám zase dolů 6 bloků. Tak. Asi se ptáte, jak udělám funkční houpačku, no koukejte se. Vezmu si fence, tady je prostředek, takže sem dám fence a sem dám fence. Ještě potom můžete udělat nějak detaily, třeba tady ty rohy, že tam dáte žebřík, aby to vypadalo trošku líp, ale to jsou prostě takový detaily, jo, prostě jde o to si s tím vyhrát. Takhle by to nějak mohlo vypadat o něco líp, takhle, paráda. Ještě sem hodím třeba slaby, tak, a sem do prostřed. Bum, jo, vypadá to o něco líp ten rám. Teď jdeme ale na tu nejdůležitější část a to je houpání. Takže tady máte prostředek, koukejte se a vy se v prostředku podkopete 3 bloky do země. 1, 2, 3, takhle, tady 2 a tady 2 a tady 1 a tady 1. Vezmete redstone blok, hodíte ho dolů, sem, takhle a pak vezmete poháněný koleje a uděláte z nich takhle cestu nahoru. Tak, takhle, jo, takhle to rozšíříte a takhle se budete houpat, jakoby. Takhle vypadá finální verze, koukejte se na to. Asi si říkáte, proč tam dávám koleje? No, protože teď vezmu vozík, hodím ho tam, ještě předtím, než ale použiju ten minecart, tak si vezmu králíka a spavnu ho tady sem dolů, třeba sem, vezmu si laso a dám ho sem nahoru. Počkat, tak, dal jsem ho moc dolů, tohle je špatný, králíku, vypadni, tak. Takhle to dám. O můj bože, já ho potřebuji chytit. OK, tohle jsem nechtěl. Tak dám tam laso, zastavím to a až teď dám to laso nahoru. Koukejte se, jak to tady hezky drží, jako kdyby tam byla ta houpačka prostě. A to stejný uděláte i na druhé straně, protože houpačka je z obou dvou stran. Bum. Teď nastal čas na to vzít minecart. Hodíte ho sem. Vidíte, že on vám tady bude prakticky do nekonečna jezdit. Ještě předtím vezmete stringy a dáte je takhle sem. 1, 2, 3, bum, mám to. Potom sem hodím minecart, aby jezdil. Takhle, já jsem tam měl špatný koleje. Potom tam dáte ty 3 stringy, paráda. Hodíte tam ten minecart, on už jezdí. Potom si vezmete stridera a hodíte do toho minecartu, takhle. Pak už si stačí jenom vzít sedlo a dát ho na stridera. Asi si říkáte, že je to divný, no je to ještě trošku divný, takže si vezmete takovýhle moskarpety a těma překryjete tohle, aby nebylo vidět, jo, že tady prostě něco je. Dáte to na ty stringy, proto jsme je sem dávali. Tak, jo, máte prostě prakticky dokonalou houpačku, ale ještě chybí jedna věc a to je invis, aby nebylo vidět, že tam je ten stray. Tak, počkat, to jsem nechtěl. O můj bože, teď jsem se bouknul dovnitř. Už zase jezdí, paráda. Hodíte to na něj, bum, a máte prostě dokonalou houpačku. Koukejte se na to, lidi. Funkční houpačka v Minecraftu, která se vám neustále houpe. Můžete si na ní sednout. Neříkejte mi, že tohle není hustý. Prostě jo, máme funkční houpačku, tomu dávám 10 bodů z 10, je to úplně luxusní. Houpu se do nekonečna. Teď si postavíme houpací síť. Tady tahle ta pláž je úplně ideální, si myslím. Takže já si vezmu jenom hlínu a dám si sem nějaký 2 stromy, které budou hodně dobrý, nějak takhle daleko od sebe. Použiju junglový. Bum. Ten je hodně vysoký, ale já si myslím, že stačí. Dáme ten druhý o trošku dál, třeba sem. Tak bum, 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 bum. Nice, máme to. To nevadí, že jsou jinak vysoký. Bude to dokonalý. Na tu síť potřebujete červený koberec a stringy. Koukejte se. Já to dám třeba takhle vysoko nad zemí. To by mohlo být ideální. Dáte si jakoby řadu ze stringů a na to dáte červený koberce. OK, tohle je asi moc vysoko. Dáme to jedno níž, abyste si tam mohli vlíct. Tohle je, jo, moc vysoko, tam jen tak nevylezete. Takže to dáme sem, takhle dolů. Nejde to vůbec vidět prakticky. A na to dáte ty koberce. Takhle to ještě nevypadá moc hezky, takže to dotáhneme k dokonalosti. Tady budou takhle rohy. A ideální, co bych použil, je třeba chain a tím chainem to bude jakoby takhle připevněný. Pak si můžete vzít třeba koberec červený a tady na rohu to dáte kobercem, koukejte se na to. Tak vezmete ten chain, dáte ho sem a máte prostě takovou houpací síť. Jo, to hodně lehký, ale vypadá to i mega luxusně. Můžete to ještě dotáhnout úplně k dokonalosti, že si sem třeba dáte nějaký speciální torčkový lampy, jo, když chcete chillovat, tak abyste tam měli světlo i v noci. Třeba takovýhle nějaký, koukněte se, jak to vypadá docela dost dobře. Bum, bum. A máte tady prostě houpací síť, která je hned vedle vody. Dáte si tady prostě chill. Hnete si tam kdykoliv chcete, budete tady chillovat 24 hodin denně o prázdninách. Jo, v létě si tady můžete takhle užívat zábavu. Tomu dávám tak 6 bodů z 10, na tu houpačku to ani zdaleka nemá. Tady v té vesnici postavíme výherní automat, kde můžete vyhrát plišáky. Kde by mohlo být nejlepší místo? Tady ve středu, aby si mohl jít každý zahrát. Takže já si vezmu 4 armor standy, koukněte se, dám je takhle od sebe a na ně dám nějaký hlavy, jaký si vezmu. Asi tady tyhle ty 4 ty budou nejlepší. Koukněte se, dám je takhle za sebe. Bum, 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 bum. Tady vy
vykopu díru a vezmu si sníh a všude dám 5 vrstev. Raz, 2, 3, 4, 5. A takhle to udělám všude. Paráda. Pak si vezmu písta a tím pístem to posunu do toho sněhu. Koukejte se, tak dám to sem a dám to sem. Bum. Jakmile to tam máte, tak vám to trošku spadne dolů. To je to, co jsme přesně chtěli. Vykopu ty pístny. Koukněte se, o tohle se bude hrát. Já myslím, že je hodně hezký. Potom si vezmete nějakou barvu, ze které chcete, aby byl ten automat. Já vezmu třeba růžovou a dáte takhle nad to 4 vrstvy a potom to samozřejmě stlačíte pístnama dolů. Takhle tam hodíte pístny. Bum bum. Zatlačím to dolů. Koukejte se na to, jak to vypadá. Zatím nic moc, protože my tam musíme dát ještě další vrstvu. A ta další vrstva bude sklo, protože aby to bylo vidět, chápete, to dává smysl. A tlačíte to znovu dolů, tak, yes, máme to, koukejte se na to, paráda. Teď stačí ještě obestavět ty rohy, takhle, aby vám to z toho prostě nevyjelo, jako to bývá v tom herním automatu. Tak, máme to, koukejte se na to, jak to vypadá. Tady sem dáte tlačítka, nebo to dám jedno tlačítko a jednu páčku. Tlačítko a páčku, tady si bude hrát prostě o výhru. To vypadá mega. Potom vezmu ještě jeden armor stand a použiju ho jako takovou tu ruku, kterou se tak vybírá. Koukněte se na to. Na ten armor stand musím dát ještě takhle sklo a zatlačit tu dvakrát dolů, protože jo, pak to bude vypadat líp. Nemůže být ve vzduchu, to by vypadalo špatně. Tak zatlačíme to dolů, bum, a musíme ještě jednou, bum. Máme to, koukejte se na to. Takže tady vystavíme zbytek sklan. Okolo to vyplníme, i když počkat, já si můžu vzít takhle růžový banery a dát je tam, yes, dáme to takhle, koukejte se na to, koukejte se na to. A nahoře to zastavíme do růžové barvy. Tady to ještě takhle obestavím. Tak. A budeme mít výherní automat. Tohle je mega. Můžete prostě si vybrat, co vyhrajete. Jo, ovládáte to páčkou, ale já bych asi bral toho Steva. To je nejlepší výhra. Tomhle dávám takových 8 bodů z 10. Víte, co člověk potřebuje nejvíc, když je uprostřed pouště, vodu. A přesně proto si uděláme stroj na vodu. Já prvně udělám stěnu, u který to bude. A ta bude prostě z iron bloku. Třeba nějak takhle. Koukejte se na to. Tady u téhle stěny to bude stát. To bude stěna s občerstvením uprostřed pouště. Jo, moc to nedává smysl, ale prostě musíme to nějak zakomponovat do terénu, lidi. A takhle je to úplně ideální. Tady to bude stát. Koukněte se, jak to musíte udělat. Musíte vzít dva armor standy, takhle. Dáte jakoby naproti sobě, bum a bum. A vezmete si potom leather armor a červenou a potom ještě modrou barvu, protože bývá voda a potom bývá ještě teplá voda. Na jedné straně bývá studená, na druhé teplá. A teď to obarvíte. Dám na jedno modrou, tak, a do druhého dáme červenou. Pam. Modrá, červená, potom si vezmete písten a tím to spojíte. Takhle a takhle. Máme to? Jo, já si myslím, že to máme. Vezmete si kvarc, potom si vezmete ještě kvarcový schody a dáte to takhle nahoru. Takhle dáte kvarc, pak dáte kvarcový schody a nad to musíte dát ten písten. Tak a potom ho tam dáte ještě jednou. Tak a máme to. Yes, koukněte se, tady máte tu vodu. Tady z tohle vám jakoby normálně vytíká ta voda. Potom vezmete ironové dveře, dáte je takhle sem, pum a bum. Vezmete si páčku a ze zadní strany je zavřete. Tak to nepůjde stejně vidět, takže je to jedno. A samozřejmě vám ještě chybí jedna věc, a to je držák s tou vodou. A ten bývá vždycky takhle nahoře. Potom bych vzal ještě bílej koberec a hodil bych ho sem nahoru. A koukněte se na to. Máte prostě stroj na vodu uprostřed pouště, který vás osvěží. Tenhle design se mi fakt mega líbí. To bude vám takových 9 bodů z 10. Vypadá to fakt hodně svěží. Teď si ukážeme speciální koberec ze zombíka, lidi. Zní to hodně šíleně. Na to nám stačí zelená barva, modrá a tmavě modrá. Koukněte se, je to fakt hodně basic, že se to ani nezdá prostě. Dáte jednu modrou, druhou modrou, sem dáte zelenou a zelenou, potom dáte ještě dolů zelenou, pak se podkopete dolů a tady je voda, to je trošku fail, každopádně přišlo mi to nejlepší to udělat tady na ledu, takže já se toho zbavím. Vezmu si armor stand, tak, hodím tam slep, bum, dám na to ten armor stand, počkat, o jeden blok výš ještě, takhle, dám tam ten armor stand, takhle, nice, tady hodím led, vezmu si zombie hlavu, dáme ji tak, aby se koukala dopředu. Tohle vypadá divně. Potom vezmete písten, dáte ho sem, vezmete si redstone blok a zasunete to do té hlavy. Koukejte se na to, koukejte se na to. Tak já to tady zastavím, aby to nebylo vidět. O můj bože, tohle vypadá hrozně, prostě takový mrtvej rozpláclej zombík. Ej lidi, tohle hrozně bolí, dejte prosím like, Boucha ze mě udělal koberec. Když kliknete na like, tak z lajku uděláte koberec, zkuste to. Jo, fakt, tak to nevím. Každopádně koukněte se, takhle se po něm můžete procházet. Jo, tohle si určitě udějte do vašeho Minecraft baráku, hodně to vylepší ten dům. Téhle stavbě dávám takových 7 bodů z 10. Mrkněte se do popisku videa na můj super merch.